Hezký dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás společně vítáme u dalšího dílu, ale v Security Castu, ve kterém se podíváme, co za zajímavé novinky se událo v týdnu předchozím. První zpráva se týká Apple a to konkrétně jejich e-mailové aplikace, která je předinstalovaná na prakticky každém iPhoneu a iPadu. V minulém týdnu se ukázalo, že tato aplikace byla shledána zranitelnou vůči dvěma kritickým chybám, které útočníci využívali k cílení na především high profile uživatele. Tyto zranitelnosti mohly umožnit vzdáleným útočníkům tajně převzít úplnou kontrolu nad Apple zařízením a to i klidně pouhým zasláním e-mailu jakékoliv prakticky cílené osobě, která měla svůj e-mailový účet přihlášení do této aplikace. Já to drobně doplním. Tu zranitelnost, respektive ty dvě zranitelnosti, publikovala firma ZecOps 20. dubna s tím, že se jedná o zranitelnosti spoléhající na zvýšené vytížení RAM paměti a umožňující nenutně sami o sobě, ale spíše ve spojení s dalšími slabinami a zranitelnostmi dosáhnout remote code execution, čili spuštění libovolného kódu na tom daném zařízení. Jak Standa zmínil, jedná se o zranitelnosti, které jdou využít stylem, říká se tomu zero touch, v podstatě bez jakékoliv aktivity uživatele. Respektive je to pravda na některých verzích iOSu, konkrétně na verzích 13, u verzí 12, podle toho, jakým způsobem útočník využije ty zranitelnosti, může být nutné, aby uživatel ten e-mail otevřel. Ale dá se to zneužít prostě jednoduchým způsobem, takže útočník zašle specificky formátovaný e-mail příjemci a skrz tyhle ty zranitelnosti by měl teoreticky získat přístup k jeho zařízení. Zranitelnosti jsou údajně v iOSu už od verze 6, která byla vydaná v září roku 2012. Firma ZecOps, která publikovala ty zranitelnosti, údajně detekovala jejich zneužívání v rámci těch cílených útoků, které Standa zmínil, už v lednu 2018. Technické detaily pro tu zranitelnost najdete na blogu, dáme vám do videa, respektive pod něj i nějaký odkaz, abyste se na to mohli případně podívat sami. Ale co je zajímavé, je reakce Apple, která byla vydaná v závislosti nebo v reakci na nahlášení těchto dvou zranitelností na jejich publikaci. Apple se nechal slyšet, že ani jedna z těch zranitelností nepředstavuje velké riziko pro uživatele jejich systémů. Respektive přijali to, že se jedná o zranitelnosti, zmínili, že je budou v dohledné době záplatovat, konkrétně beta verze nového iOSu, která je pro některé uživatele již k dispozici v sobě záplatu údajně má. Nicméně Apple si stojí za tím, že ty zranitelnosti nepředstavují větší riziko pro většinu uživatelů a že si ani po prozkoumání všech dostupných údajů sami nejsou vědomi toho, že by někdo ty zranitelnosti využíval. Je otázka, jak Apple dospěl k tomuhletomu závěru. Výzkumníci, kteří původně ty zranitelnosti publikovali, tvrdí něco trošičku jiného, takže otázka, kde je pravda. Rozhodně stojí za to podívat se trošičku blíže na tu zranitelnost, pokud jste techničtěji orientovaní, takže doporučuji prozkoumat ten odkaz, který vám dáme pod video. Když jsme u zranitelností publikovaných v tom posledním týdnu, za zmínku stojí také 4 zranitelnosti, které byly publikovány v produktu IBM Data Risk Manager. Jedná se o bezpečnostní produkt, který má pomoct organizacím se řízením rizik. Ty 4 zranitelnosti, které byly v tomto produktu publikovány, byly principiálně zero-day zranitelnosti. Nebyla na ně žádná záplata, stále není. Proč byly publikovány v tomto stavu? Je to z toho důvodu, že výzkumník, který ty zranitelnosti objevil a pokoušel se je nahlásit IBM, byl odmítnut s tím, že se jedná o produkt, který je k dispozici pouze prémiovým zákazníkům IBM a IBM nepřijímá hlášení o zranitelnostech, která nepochází od těchto prémiových zákazníků. Což pochopitelně není úplně ideální. Jak můžete čekat, strhla se okolo toho taková poměrně silná mediální bouře, takže IBM už se nechalo slyšet, že
Ten výše zmíněný rozsudek vrací zpět, že se jedná o chybu, která byla způsobená nevhodným nastavením interních procesů, že už jsou s daným výzkumníkem v kontaktu a že rozhodně plánují všechny čtyři zranitelnosti zalepit. Ty zranitelnosti nejsou nutně všechny úplně kritické, ale některé z nich ano. Jedna z nich umožňuje obejít autentizaci, jedna z nich umožňuje provádět tzv. Command injection, čili injektovat skrz aplikaci do operačního systému, který leží pod tou aplikací, nějaké příkazy. Takže pokud používáte tenhle ten produkt od IBM, doporučení, určitě se zeptejte svého kontaktu v IBM, kdy bude k dispozici nějaká záplata na ty výše zmíněné zranitelnosti. Stando, pojďme dál, co tam máš? V minulém týdnu mě zaujala phishingová kampaň, která cílí na uživatele softwaru Skype. Zaujala mě proto, protože je na ní vidět to úsilí, které útočníci vyvinuli k tomu, aby ten podvod vypadal vlastně co nejvíce legitimně. Cílem té kampaně je nalákat uživatele právě Skypeu ke kliknutí na odkazu v e-mailu, který dostanou a který se tváří jako běžná notifikace, kterou uživatelé dostávají od Skypeu prakticky běžně. Ten odkaz na tu phishingovou stránku byl pečlivě vytvořen tak, aby přidal k reálnosti toho samotného phishing e-mailu, protože vás přesměruje přes doménu .app na stránku, která obsahuje Skype logo s upozorněním pod přihlašovacím rámečkem, že systém je určen pouze pro použití oprávněnými uživateli a navíc je automaticky vyplněno i uživatelské jméno té oběti. To znamená, že uživateli stačí pouze zadat své heslo a odeslat. Další z kampaní využívá momentálně ne tak velkého kontaktu mezi zaměstnanci a používá k útoku e-maily, které se tváří, že pochází z HR oddělení organizace, ve které cíl pracuje. V e-mailu nabádají, aby se připojili na Zoom meeting, který začíná za pár minut, no a údajné téma té schůzky je ukončení spolupráce se zaměstnancem. To znamená, že si umíte představit, že pokud je někdo v nějaké stresové situaci za momentálních podmínek, je určitě jednodušší na takový odkaz kliknout. Poslední z kampaní, která mě zaujala za minulý týden, se tváří jako e-mail od externího HR kontraktora a naopak vás informuje o tom, že jste získali jakýsi bonus, který vám poskytují a žádá příjemce, aby si prohlédl nejnovější výplatní pásku, která se samozřejmě nachází na připraveném odkazu Google Docs a ten obsahuje další link, který vám do počítače stáhne malware. No jaká je nejúčinnější obrana před těmito útoky? Určitě nejen v době pandemie se nepřihlašovat přes externí odkazy a pokud se potřebujete k jakékoliv službě přihlásit přes rozhraní v prohlížeči, je nejistější ten odkaz na tu službu zadat ručně. Poslední téma, které jsme si na vás dnes připravili, je takové trošičku techničtější a týká se velmi specifické útočné techniky. Ta útočná technika byla publikovaná 20. dubna, čili v pondělí, a publikovala ji společnost REC911 Labs. Jedná se o techniku, v rámci které se podařilo výzkumníkům z téhleté instituce využít antivirová řešení pro páchání škodlivé činnosti. Takových útoků, v rámci kterých byly antiviry využity, už tu bylo několik, ale žádný z nich nefungoval přesně tak, jako tahle ta technika. V čem je tahle technika specifická? Jedná se o techniku, v rámci které jsou využité buď symbolické linky, nebo takzvané directory junctions, podle toho, jestli se jedná o operační systém Windows, nebo operační systém macOS, nebo Linux. Principiálně je ale na všech platformách tahle technika stejná, čili je platformně nezávislá. O co se jedná? Je to technika, která umožňuje uživateli donutit antivirový produkt, aby smazal určitý chráněný soubor, třeba svou vlastní knihovnu, jak to konec konců demonstrují i výzkumníci v rámci toho svého publikovaného postu. Ta technika spoléhá na to, že mezi detekcí nějakého škodlivého souboru a jeho smazáním bude určitá prodleva. Ta prodleva není velká, maximálně několik milisekund,
Nicméně bohatě stačí k tomu, abyste jako potenciální útočníci smazali tu složku, v níž se ten skutečný škodlivý soubor nachází, a místo ní vytvořili directory junction nebo symlink, který odkazuje na složku, která obsahuje legitimní soubor stejného jména. V tu chvíli, co udělá antimalware, v momentě, kdy se pokouší smazat soubor, který se zdá, že je škodlivý v určité cestě, přistoupí do té cesty a smaže daný soubor. To, že v mezičase jsme odstranili tu původní složku s tím původním škodlivým souborem a místo ní vytvořili director junction nebo symbolický link, který odkazuje na legitimní složku, v které je soubor, který je naprosto benigní, už ten antivirus neví. Takže za nás smaže nějaký soubor, který bychom třeba sami smazat nemohli. Jedná se o techniku, která nebude široce využívaná zcela jistě. Je to spíš specifická technika pro red teaming nebo pro určité velmi pokročilé typy útoků, takže určitě ji nebudeme potkávat na denním pořádku. Zmínku si ale určitě zaslouží, neb se jedná o něco, co je extrémně jednoduché pro exploitaci, pro útočníka, a zároveň něco, co může být poměrně silné, protože antivirus zpravidla v systému může mazat i soubory, které já jakožto běžný uživatel nebo hypotetický útočník mazat nemohu. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Přejeme vám krásný zbytek týdne. Naschledanou.